já jsem Maky a vítám vás dneska zase u Ven Maky Craft s Vendou. Čus! A začínáme tady hned u naší pěstírny, a protože nám tady vyrostlo eggplant. Ty jsi to vzal? Je to lilek. A je to lilek. Takže jdem to hezky zebrat, já už jsem to začala žrát. A tak já bych si nějaký třeba nechal, i když, jo, určitě. Co jsem se tak koukal, on by měl znova vyrůst, takže... Jo, potřeba... a dává jeden hunger, což je fajn. A vyrostla nám tady i sladká brambora. A ta taky roste dál. Jo? Jo. Super, tak to taky rovnou vem. Beru. A myslím, že nějakou máme, ne? Nebo ne? Hele, tu sladkou bramboru. Myslím si, že jo. Já myslím, že jsem jí tam už viděla. Jo, jo, máme, 64. Kousek a toto. Já to takhle jako opatrně. Lilek tam nechám 7. Dal jsem tam polovinu z těch svých. Jo. A prodám to. Právě jsem myslela, že jsem to zase neměla zaplý k repráku. Dneska je to už po druhý, co točíme. No nevadí. Dneska naším úkolem je, samozřejmě já chci, že jo, šetřit, takže konečně jsem něco prodala po další době, ale koupíme si jednu, nebo rovnou to koupím jednoduše. Chceme si koupit u to, po cem. Shop. Chceme si pořídit tohleto Mining Hill za 2000, protože já 7000 nemám, takže musím kupovat to menší. My jsme tak. Si vlastně řekli, že jenom ten Blacksmith, že ho budeme kupovat až příště u mě, takže ještě. Jo, až u Wendy, ale já si musím vzít stone. Ona chce k tomu stone. Jo. Takže tohle, koupím to, mám to už někde u sebe. A super, co myslíš, bude to malý nebo velký? Já si myslím, že to bude takový kopeček malej. Jo, je to malý kopeček, a kam to dáme? No, jako já jsem to pochopil podle toho názvu, no. Ale vůbec nevím, kam bychom to mohli dát, já bych to strčila někam, jakože úplně pryč, protože je to fakt jakože kopeček se dvouma stromy. Tak to chceš dát třeba nebo sem, na ten kopeček? Co takhle tady? Hele, tady třeba sem bychom to mohli dát. Jako ještě vejš? Tady třeba takhle bychom mohli dát. Ačkej, tak počkej, ono to je jako celkem velký. Aha, tak mi řekni, jak je to velký. No to právě, že ti neřeknu, protože to nevidím. Jej. Počkej, řekni mi, když to dám úplně od tohohle toho bloku, tak jo, tohle to ještě skopí a možná to bude. Počkej, já ti jo, to tady tak jo. Udělám. Uděláme si k tomu třeba nějaký schody a takhle. Jo, určitě. Mohlo by to být právě hezký. Tak co, jde to? Počkej, nevidím, musím z dálky. Good. Nebo ještě kousek. Počkej, zase shift, pravý. Už jde? Budu v to doufat, že jo. Jo, protože už, to už leze, u sebe už, leze, už leze. Takže budeme muset udělat pak tady, a já bych asi ty schody udělala nějak odsaď, nějak. A klidně můžeme rovnou, jestli chceš, protože chceš rovnou? Můžem. Tak tady, já když... si chci ale dřív dát ty water kolektory ještě pryč. Jo, tak to udělej. Tak zatím hezky to připrav a já zatím udělám schody z hnědýho dřeva? Dobře. Nebo chceš růžový? Ale je to na tobě, jak chceš. Ne, je to fakt na tobě. Já jsem musím akorát sekirku, já bych tam skopal i ten strom, protože tam trošičku, no, nej tam k vidění vůbec. Dobře. Takže jemčky, točky, tady točky mám, ne točky. Tak super, už jsem to položila, tyčky, už myslím. Jsem jich vyrobila více. Já jdu teda vzít to dřevo nějaký a uděláme teda ty schody, nebo fialový, že bychom si udělali. Tmavě. Chceš fialový? Tmavě fialový. Ať to máme trochu barevný. No tak jo. Já to věděla. Boha, tmavě, kdo viděl, kdy tmavě fialový ty schody? Já ne. Ježiš, ty jsou boží. Ježiš, má se bojím, co kolik jich bude stačit? 16? Možná víc. Možná víc? Podle toho, jak chceš udělat velký ty schody jako do šířky, 3? 24 mám teďka. No, možná ještě víc, Maky. No dobře, no, tak já a rovnou se vyspy. Rovnou se vyspy, 32. Zalili jsme? Já nevím. Ne, já zaliju. A kdo? Podojili jsme? Asi taky ne. Tak já jdu rychle porojit, ty zalej. Dobře, já zalejvám. Dobře. Teďka se mi trochu dělá zase blbě z toho. Jak zalejvám, sakra, my máme snad čím dál tím větší pole. No já jsem trošičku ho zase zvětšil. Jo, ty to zase zvětšil. Tak když toho chce mít potom víc a víš co. Já se potřebuji najíst. A nemám nic. Ajajaj. A už vidím fakt blbě. Už vidím z blízkosti. Boha. A už mě to dalo spát. Samotný. Jdi se vyspat.
Mohla bych, co? Tak, tohleto, no jo, já potřebuji ještě jenom tady počesat naší krásnou ovečku, protože ona ovečka už jako jaksi, já nevím, mně přijde, že smrdí. Že kolem ní jsou takový food partikly, jakože fakt jakože smrdí, no, takže... Dobře. Je to prostě takový divný, no. No, nevadí. Tak, ok, tak já to tam jdu pokácat rychle. Jo, počkej, vyspat bychom se mohli už. No, ty se vyspí, já zatím zalejvám. Jo, počkej, tak jo. Tak já jen počkám, než to zaléješ. A pozor, ten creeper, zombík. Já ho rychle seberu, dobrý, díky, čus. Řekni, až to budeš mít zalitý, abych jo. To rychle... Jejda, po tobě zombíci, pozor. Dobrý, už to bude zabilitý. Zabilitý? Je to zalitý. Ještě jeden. Vyspat. Je tam ještě jeden. Už ležím. Tak, super. Zapět. Ono začalo pršet, já myslím, že bude sluníčko, jak je to spálí a ono nic. No nic, já se musím ještě nejdřív najíst. Dobré. Tak jo, já jdu tady mezi tím teda zničit ten strom, aby jsme to teda měli tady hezky vytvořený. Dobře. Hezky, aby jsme měli místo právě na tu naší, jak to říct? Další zombík, boho. Cestičku. Jo, asi tak koukám, tak asi půjdu i sebrat nějaký pak ty blueberries a takový. A další zombík, boha. Jako teďko toho tady je dost, no jak máme prostě momentálně, že jo. Den, ale je tma v podstatě. Jo. To úplně totálně nesnáším na tom, když je právě takhle. Tak jo, kde máš ty schody? No, nějaký tady takhle udělej, já to nechám na tobě. Aha. Ty jsi stavařka. Já stavět neumím. A mi se teďko dosekala sekera. Slyšela jsem. Nechám to celý na tobě. Je to takhle fialovou, jo. Je to sexy. Já si tady udělám takovýhle sloup menší. Ježi, já už mám půl toho, když má, půl vody mám. Hrozný. Dobrý. Šup. Zombík. Ten strom by už mohl zmizet. Poraď si s ním. Ti věřím, že ho dáš. Už to dala? Mhm. No, šikouka. Tady jsem tam hlínu ještě. Ježíš, mám to tak daleko. Co daleko? To dřevo. Ty ve další zombie, boha. A má i meč. Jo, vážně už jde proti tobě i s mečem, jo? Jo, tak má mě vytáhl meč. Makina je tady s mečem, rychle jí musím zabít i s mečem. Cože? Tak, tohle to jde pryč. No, to mám na křivo, no nevadí. Nevadí. Ono to je cený totiž na křivo. Je, já se spadnu. Ale mně se to nelíbí. Hele, už je to dobrý, už to máme. Super. Strom je v hajzlu, paráda. Tady, náš cápek to teda staví, díky bohu. Už to za chviličku budeme mít teda sestavený a uvidíme, co tam teda vůbec jako budeme moc dělat. Já osobně teda vůbec nevím, k čemu to tady jako je, tady ten mining hill. Boha, to se mi nelíbí. Proč se ti to nelíbí? Protože je to na křivo. Počkej, teďka já zkusím potom teda nějak vystoupat, jo? Oni to v pohodě. Není. Ale. A nebo se na to vykašli. Dobrý. Jo, počkej, tak tím pádem to tady ještě musíme takhle ještě udělat, tak tím pádem. Tady zaděláme. A k tomu můžeš udělat tu cestičku s tou lopatou. Jo. Ježišmarja. Takhle. A já potřebuji nejdřív, aby mi tady vyrostl tráva. Takhle a... Asi good, takhle. Dobrý. Tak. To já neříkej mi, že z toho bude mine. Maky. Ne. To z toho bude důl. Důl já však. Jsem si tam hezky už dole vypracovala svůj důl. A oni mi ho jako chtějí takhle zničit, jo. No tak bude mít aspoň oficiální důl. Jak jako oficiální? To no. Jako můj nebereš oficiálně. Beru ho oficiálně. To je hrozný. Ale tohoto bude oficiální. No dobrá, no. Ale zase jako budeme to mít z dvou míst, když se to tak vezme. Jo. A tím pádem jsme si to udělali celkem blbě takhle, jak je to ze zhora. Ale tak nevadí. No, přežijem to asi. Budeme muset. Přesně tak. Teďko musím jenom počkat, až on to dodělá. Jo.
Takže chviličku lidi počkáme. Jo. Maki, už to má asi postavený. O, super. Kde seš? Dělám si tady zahrádku. A. Hezký, že jo, lidi? No. Ok, jdem se podívat, já se teda musím napít. Jo. Tak když se napiješ, tak já tady seberu ještě ty sladký brambory. Jo, dobře, už jsem se napila. Budu tam dřív. Ne. Jo, už jsme tady dodělali hezky cestičku. Jsem i nahoru, osvětlili jsme to tady, udělali jsme cestičku i tady, teda chybí nám tady ještě tohleto, ale potřebuje to nejdřív zarůst, aby jsme to tam mohli pohnojit. Přesně tak. Mine portál? Vlestám! jestli tě to zabije, seš první. Oh. Kde seš? Oh. Mám tam jít? Jo. Dobře. What? Máš torčky? Jo. Počkej, já ještě jich vytvořím víc. Počkej, co to je? Hele, mám nějaký strom novej. Hops and sapling. Máš strom? Mine floor. Počkej, kopej. Haha, teď můžeme jít dolů potom. Počkej, já to chci rozsvítit. Jo, to jo. Mine wall, to všechno, to jsou všechno stěny. Mine floor, to ani nemůžeme vykopat, ne? Rok? Možná, Maki, já ani nemám krumpáčnic, jo, by the way. Já jo. Tak zkus to vykopat, schválně, co z toho dostanem? Zatím to nekope. Tak možná, že potřebujeme něco speciálního. Já vím jo. Co, po co, že potřebujeme ten drtič, co jsme si mohli koupit minule? Jo, je to dost možné. Že to za 10 tisíc, i když to už si můžu koupit, já mám 12 tisíc, jestli chceš. Já mám jenom 6. Ne, to si necháme až na příště. Já vím, nepředbíhej. O, ale fakt podle mě z těch kamenů můžeme něco dostat. No asi jo. A můžeme vždycky pokračovat dál a dál. Jasně, počkej, já to vždycky rozsvítím, jo? Nepředbíjej, že no. Okej, okay, teď tady nic nekoukám. Ale i tak to tady rozsvítím. No ale furt jde jako víc a víc kamenů tady je, takže podle mě na 100% my musíme prostě si získat nějaký krumpáč, kterým to tady můžeme vykopat. Ano. Podle mě ono se to tady bude i vytvářet. Hoď mi ho schválit ten tvůj. Co? No, podle mě to furt bude, no, krumpáč, prosím, jenom. Já jsem kouknu schválně na to. To jsem chtěla teďka, torčky si vytvořit. Tím a tím to nejde. No nejde. Já jsem se koukal, jestli to náhodou aspoň něco nedělá vůbec. Ne. Potřebujeme něco něčím, čím to můžeme vykopat. Ty jo, no, jo, takže jo. Tam se zase jde dát dolů. Takže jdeme asi zpátky. Oh. Co pak? Nic. Aha. A dost mě zajímá, jestli se tahle ta zóna jakoby bude furt regenerovat. Já si myslím, že jo. No, já ale ono to furt vede dolů a dolů. No právě, že furt se tam asi evidentně jako vytvářejí nový a nový věci. Hele, jako jsem dost zvědavej na to teda. Ó, tady nějaký koprnout. Co? No. A je to strašně obří. Ale to už je rozsvícení, už nemám torčky zase. Takže já jdu nahoru. OK, tak jo, no. Ani mě to vystílelo, jak jsem tam běhala. Jako, na féra, já jsem se teďko kouknu, tady no. Jsem si teďko našel, co to teda je. A je tady teda napsáno, že teda jsou tam nějaký orečka, který ano. Potřebujeme k tomu, aby jsme si mohli upgradeovat naše věci. Ano. Takže to bude zajímavý. Ale není tady teda napsáno, čím tam máme kopat. Ano. A jak se dostanu pryč? Běž zpátky tím portálem. A kde je ten portál? Úplně nahoře. A já jsem už úplně nahoře. Aha. Okay, jo, tady tak... je. Jo. Ještě takový debilní místo, to je zrovna. Ty ale jako zajímavý to je takovýhle portál. Ty krás. Já myslím, že tady nahoře, já koukám tam dolů furt. Já potřebuju jídlo. Jo, taky by se mi něco nějaký nový sapling, nebo jsem omylem něco asi jakože svrnkla a jakože to nemáme. Okej. Okay. Hele, já tady to koukám tohohle cápka. No. Tohle. Ale on tady má iron drill head. Já si myslím, že možná tím to můžeme kopat, ale nejsem si tím teda jistý. Ale je to dost možný. Necháme se překvapit. Hele, 10 tisíc ale to stojí, no. Jo. To necháme na příště. Asi to lidi necháme na příště, jo. Prostě teďko si šetříme momentálně na blacksmith. A nebo je možný, že u toho ano. Blacksmitha. Hele. Uvidíš. To si myslím, že možná je daleko víc možný právě u toho blacksmitha.
A navíc Snowblex my tam musíme koupit z toho důvodu, že potřebujeme už konečně tady oholit naší ovečku a u něj se kupujou speciální nůžky, kterýma se to dá udělat. Ano, a já zalívám kytky. Jo. A už se mi dělá z toho zla. Dobře, tak já ti jdu pomoct. Mně se z toho taky dělá už zle. Máme hezky za to, zalito a já snad doufám, že stále jsme to nepřesunuli lidi. Stále jsme, jo, mám tady svoji zahrádku. Počkej, ukaž mi zahrádku, já jsem ji ještě neviděl. Tak to je chyba. Ještě jsme se nepřesunuli, jsme asi nějaký líný prasata, no. Počkej, proč máme zahrádku vevnitř? Já jsem se toho potřebovala zbavit, tak jsem to někam dala. Bys jsi mohla udělat takovouhle houbovou zahrádku třeba dole? No to jsem původně chtěla, ale tam si to nejdřív musím nějak vytvořit. Chápu. Ok lidi, musíme si zbytek, já si přepnu kameru, musíme si zbytek nechat taky na příště, takže hoďte tam like a těšte se s námi, co bude na příště. Co budeme dělat příště, viď Mendo? Jo, přesně tak. Oh, no nic lidi, mějte se krásně a čus! Čus!